Čus, lidi, vítám vás tady 57 a rovnou šťastný nový rok. Já vím, lidi, natáčím to moc pozdě, už je pár dní po novém roce, ale hold, když je nový rok, tak prostě často buď se to slaví moc dlouho, a pak spíte až nevím do jaké... Do jaké doby, a nebo prostě jste pryč a trvá to, než přijedete. No a pak to ještě slavíte, pak ještě nad tím přemýšlíte, pak jste ožraní a všechno možný. No, ale jednoduše bych to řekl, prostě jsem byl pryč, pak jsem něco chtěl udělat, udělal jsem to, pak jsem na to zapomněl a nyní jsem se k tomu dostal. Takže je to takové neuvěřitelné, jako já nechápu, ono se říká vždycky neuvěřitelné, ale já tomu věřím, že je nový rok, já tomu věřím. Ale proč je to neuvěřitelné? Proč se to říká? Kvůli tomu třeba, že ono to trvalo jako 5 minut, ono to bylo tak rychlý, ono tamto a tamto, a proto je to neuvěřitelné. Pro mě je to uvěřitelné. No, takže je to uvěřitelné, ale máme tady další rok. Tak jo. Lidi, se ještě vzpomínám pořád, jak jsem natáčel ten nějaký 10-minutový vlogísek na šťastný nový rok 2019 a nyní tady máme rok 2020. Jo, 2020, super, co? Super číslice. 2020, co je na tom dobrýho? Máme tady další rok záma, další bizarní rok prostě a chtěl jsem vám taky popřát šťastný nový rok. A všechno prostě, ať se vám daří v novém roce, jako třeba je škola, což myslím i mě. Chci, aby se mi to podařilo. A všichni, co mě odebíráte, tak vám chci moc poděkovat. Všichni jste suproví, co mě odebíráte, protože vy jste prostě ti, co to tady podporují můj kanál, vy prostě co mě odebíráte, tak mě podporujete tím právě, že lajkujete, komentujete a všechno sdílejte, prostě já nevím to říct, prostě že to sdílíte ty videa, tak tím mě podpoříte hodně a taky zvonečkem, což to už je na vás, protože ten zvoneček vám to dodá prostě tu výhodu v tom, že vám dojdou ty videa. No, tak jsem vám teda chtěl ještě jenom popřát do toho nového roku 2020, ať se vám daří a ať mě stále sledujete a ještě jenom chci vám moc poděkovat za ty odběry. Je tam 189, což mě mrzí, jako je to dobrý číslo, ale bylo tam 190, ale hold někdy prostě někdo zruší ten odběr. No, tak snad tam do tohohle roku tam získám ještě více, třeba jsou 1000 do konce tohohle roku, to by bylo super. No, tak to je vše, co jsem vám chtěl říct teda. Čus lidi a uvidíme se u dalšího videa. Čau a šťastný nový rok.